V dnešním videu si dáme No Move Challenge s Mortisem a nemyslím si, že to bude úplně lehký, že jak nám přidali ty cooldowny, tak vyhrát prostě bez hýbání bude dost těžký. Ještě ho máme jako na dost trofejích, takže užijte videjko a snad mi to vyjde. A jo, já se nesmím hýbat. No, takže zkusím si dojít pro tu čestku. Doufám, že tady jako nikdo nebude, protože to jsem asi cooked. Je tu search, takže na to si počkám, až dojde blíž. Kamo, já jsem to prostě kamo dal na druhou stranu a ono to prostě nefungovalo na ní. Pohárku. GG, to asi bude celkem masakr na pohárky. Asi zvolím taktiku, že to zkusím vykempit nějak, ale vyhrát s tím bude dost hard. Teďka se jako nějak přemístím do nějakého dobrýho keříku a... What? Bro, what are you talking about, man? Jak si budu počítat win, asi top 4 dám, protože si myslím, že se stejně dál nedostanu. Sorry, to byla chyba moje. Horší bude ten. Když si na mě skočí, tak jsem hned mrtvej, si myslím. No nic, tak já se drhám dál. Kamo moje, ne, nechni bracho. Kamo ne, zase steamovaní všichni. No kamo, nedá se no, vole. To není možný, jako... Všichni steamovaní tady, to jestli tu top 4 dám, tak budu hodně rád. Jsem zvědavý, jestli to už teďka dám, protože no zase je tady search, 2 Edgaři, takový blbý matchmaking, no pro mě. Jestli mám ještě zdrhat tomu Edgarovi teďka, tak to je blbý. Možná jsem si mohl vzít tu druhou star power, kdy se mi načítají rychle ty daleký útoky. Asi si najdu nějaký kempicí spot zas. Možná bych mohl zkusit tuhle, no neskusím asi úplně. No nic, tak já radši zdrhám, protože ten Edgar mě vypne buď dřív nebo později. Když se mohl hýbat, tak ho vyklepu jak řízek. Já jsem ten, kdo klepe. Ještě, že je tak hloupej. Není hloupej, kámo. Oni toho všichni bez tak zneužívají, že to vyjou. Že se nemůžu hýbat, no. To je jasný. No nic, už 20 pohárků v mínusu, nebo kolik. Taková sranda to je, no. Doufám, kámo, že mě už teďka nebude chtít nikdo vypnout. Snad vyhraju už konečně. Jako to 4. místo si asi budu počítat, protože to bych tady mohlo být do rána jinak, takže snad už to vyjde konečně. Kamo, actually se tady vyzabijou celkem rychle, takže to možná už dám konečně. 7 lidí, no, nice. Teďka rychle mu ještě čestku. Ať jsem nějak nafarmený, aspoň trochu a třeba se mě budou bát. Potřebuji ještě 3 lidi vyřadit. 2, kamo, to půjde, já to dám. Poslední člověk. Yes, mám to. OK, no nic. Ale já si s tím nespokojím, já to ještě vyhraju, uvidíte. Hop. Jsou tu 2 lidi, včetně mě jsou tu 3.
Takže viděl jsem tam Henka. Asi tam bude ta Lumi. Ten on je podle mě blbej counter. Protože tam mě vypne hned. Nech mě. No dobrý, no nic. Вау! Браво! Браво, босс! Браво! Ты лучший, на. Вау! OK, to by šlo. No nic, jestli vám tohle videjko líbilo, tak mi dejte like, odběr a do komentářů napište, co dalšího mám natočit, jakou challenge. Takže čau.